Tak, dobré ráno všem, vážení přátelé. Zdravím vás zase z jedné z mých cest. Dneska si mě zavolal zadavatel do města Kladno. Tak jsem se rozhodl, že sem přijdu podívat, protože mám nějaký problém se střechou, takže mu to tady zkusím vysvětlit, co se tady děje nebo neděje a v jakém je to stavu vlastně. Takže tak, no hele, už jenom když jsem vystoupil z auta, vám řeknu, jako jsem plnej dojmu, jo. Jsem plnej dojmu, ale pojďme se na to podívat, protože tohle se asi nevidí každý den. Je pravda, pozor, jo, je pravda, že mě nemají rádi třeba developeři. Je to pravda. Musím jim říct ale jednu radostnou zprávu, že se mě nezbaví, bohužel. Tak, hele, pojďme se na to podívat, to asi nesnese odkladu, pojďte, jdeme na to. Tak, DHV rádoby, jo. DHV. Co nám hovoří norma? Že ve vzduchové mezeře nám nesmí bránit v proudění vzduchu žádné překážky. No, tak tady zrovna jsou teda. Tak, nebudem to zjednodušovat, tady zrovna jsou. DHV musí být natažená, nesmí po sobě mít krablíky, vlnky, aby nám vodu nepřiváděla ke kontralatím. Jo? Takže to tady taky máme teda. Tady toho najdeme víc asi, koukám, než je zdrávo. No, já než si to tady rozříznu, jo, než si rozříznu, tak vás vemu na malou procházku tady jenom. Abyste viděli, k čemu jsou schopni se některé firmy propůjčit a jak pracují pro tyhle ty společnosti. Tak si to prosím prohlídněte hezky, ať to vidíte pěkně. Dům za několik milionů. Takovýhle stádium, krásný. Tady nám kouká DHV do konce folie. To je velká paráda tohleto. To je velká parádička. Plechy obráceně na Atice, jasný. No. Bude to pěkný, ale bude to zajímavý dneska. Hodně pouční to bude teda. Když si to dokoukáte do konce, bude to velice pouční. Tak, dva druhy folie teda tady vidím. Se čistili sklady zase a mě tady nemáme ani letovan žlaby. V projektu je titanzinek, tak asi někdo moudrý udělal změnu za pozinek, čistý, bez letování, dobře. Nýty letování nic nám neříká, tak v pořádku, tak. Já jsem si tady očistil DHV, teda od pilin, který tady správně nemají vůbec být, teda samozřejmě, a podíval jsem se na ten strop, jak to tady vypadá. Teď vám to krásně ukážu, teda, jdeme na to, abyste měli obrázek, jak to prosím teď zdůrazňuji, nemá vypadat, nemá. Mezery mezi tepelnou izolací, jo. To asi vidíte všichni, jak to vypadá. Přichycený strop, táhla, díry v tom všude. Takhle to opravdu vypadat nemá teda mezi náma, jo. Takhle to vypadat nemá teda, samozřejmě. Tepelná izolace má především izolovat teda tepelně. Takže tak. Takže to byla ochutnávka teda tady z podstřeší, jo? Z tepelný izolace. Celkem správně jsme tady měli napsáno v projektu, teda, to je, musím pochválit projektanta, to je opravdu moudrý chlap, který tady prostě navrhnul zvýšené požadavky, plný bednění na ten sklon, který tady je 22 stupňů a tak dále. No, nakonec to tady vypadá tak, jak to vypadá. Krásný baráky, hledajte se staví, nový. Módní krásný baráky, hele, za pár korun, pojďte si je koupit. Všichni, kdo máte peníze, pojďte utrácet. Kdo máte peníze jako podloženku, kupte si baráky nádherný. Nádherný baráky, hele, pojďte se mnou. Tak, teplá izolace, jo. Stačí nám, si myslím. Tady kluci nechali pásky. Asi zřejmě, jak oblupovali tenhle komínek odborně, pěkně. Já to tahám v kapse, oni to nahážu do střechy. No, tak. Pěkný spáry, hezky, udělám tepelnou izolaci a to potrubí, tak to je úplná pecka teda. To je úplná pecka. Hele, a to teď vidím tady, na mě kouká tamhle ve folii těsnění guma. Teď ho vidím tamhle někde, těsnění, jo. No, zkusí, upadlo jim asi. No, nebo je třeba už asi, si myslím tady. Vatou nafouklý DHVčko, že to nemůže ani dýchat. A tady, po tom kraji, o tom, no to já teď se s tím vyklám, o tom ani mluvit nemusím, si myslím, jako to hovoří za vše, prostě.
Jediná taška není přidělaná. A veškerý DHVčko nám kouká prostě pod atikou. Všude. Kam se podívám, tak ho všude mám prostě. Všude. I v hřebenu. Ještě vás vemu do hřebene, abyste to viděli na hřebení nahoře. To bylo krásně vidět hezky. Ať to máte, jak se říká, z ptačí perspektivy. Tak. Šroubeček pěkně, ano. Začíná reznout. A tady máme tu krásu. Krátký plechy. No něco šíleného teda zase. Zase něco šíleného. Drát, ten už nám tady leží jenom volně na plechu, ten konec. Takže takhle my to tady máme, no. Tašky rozpraskaný. Jo. A hřebenáč je popotažen, teda úplně za risku, za hranici. No, super. Super. Pastva pro oči, ale. Pastva pro oči, tohle tady. Tamhle se taky zrovna předělává, něco koukám, vidím, že tam je žebříček. Žebříček. A jsme tady u letadla, tady je krásný kus od letiště, to je nádhera. Tady nám nepojde dron teda, to je jasný, že dron tady neuděláme asi dneska, ale je to tady hezký. Krásný je to tady. Krásný letadlo. By byla taková dovolená, pěkná. Je zasloužená taky bych řekl, nevím, no. Tak jo, takže tohle to já vyspravím, zahřu a jdeme se dívat zase kocha dál, no. Ať to vidíme, co tady kde máme. Jo, stejný rukopis je to, ale to vám můžu říct teda, všechno furt jedno to samý. Teď zbystřete oči, jo, každý oko šikovného klempíře zaplesá úplně, srdíčko teda, jak se tady dějí parapety. Jsme v jiném kraji teda, Kladno, jiný kraj, jiný mrav teda, přátelé, takhle se to tady dělá, ale. Takhle se to tady dělá, přátelé. Sklon mají pěkný, to je tak jediný, co jsem tady našel asi teda. Něco šíleného. Tak, přátelé, já si myslím, že jste to viděli sami asi, jo? Ono nemá cenu chodit okolo horký kaše. Viděli jste to? To jsem vám asi neukázal úplně všechno, protože ono to ani nejde pořádně. A hlavně musím jít dolů, protože začíná poprchávat, už to není dobrý. Takže jdu dolů, no, takže Mohli jste to vidět všechno, jak to tady vypadá na fotkách a na videu. A jak se s váma loučím, hele, někdy se uvidíme se třeba někde jinde, no. V jiném městě, nebo u vás dokonce třeba, to je možný všechno. Tak se mějte, čau. We'll be right back.